dvě solové hledají a doprovod spíčců. Ten paní učitelka Janka se upravila pro soubor autových flétů. Takže flétů, hendlou a violé.
za dva dny, ale bude mít svátek a on by si to tady moc rád poslechl. Možná by mi pomohl i s dárkama. Mohu ho pozvat. Pokud je to tak, že tedy už tomu pozvání došlo, ale radši mi dlouhou cestu si nemyslím, kdy nám dojíždí na teda absolvovat, tak bychom ten poslech neměli upřít. Já ho vidím tamhle ve dveří. Tak radši s toho mám. Prosím tě, kdy to připomíná? Jak to, že nás nikdo nepozval? Svatý Pivovat, ale on je sám, ale to poslední vina. To bych si s tebou udělal, musel bych řídit asi. Ale Mikuláš přeci nechodí bez čertů. A je to tady, no jo. Dobrý večer, svatý Mikuláši. Dobrý večer. Já dám svůj mikrofon na fotel. Dobrý večer. Děkuji moc za pozvání. A těchto dvou se neděste, když jsem šel okolo zámku, vylezli z místní kanalizace a já bych tady prasla, takže nebo to chci nic dělat. A tak teď víme, kam máme směřovat ty stížnosti, no. Vám děkujeme moc za informaci, vítáme i tyto trošku netolik čisté přátelé, že a nedovolíme tady ještě flétnu, aby možná uklidnilo situaci. A vám, svatým hostům, tak vám nemluvím, zahrát jednu lahodnou hudbu, která to bude velké komplexná. Půjčím od svaté Barbory mikrofon. Samozřejmě teď se trošku bojím, protože se na mě, ale já byla moc hodná, aspoň si to myslím. Vidíme zítra teda samozřejmě, protože zítra je 5. prosince, takže se nám to trošku snoubí dohromady. Ale já raději uvedu to další číslo. No a to bude přeci Koleda z Píčku Spy. Přibyly nám tady krásné harfy. Doprovází opět paní učitelka Monika Kolářová. Zkusíme přivolat toho Ježíška, takže spí Ježíšku, spí. Aspoň nás to pohladí na duši, třeba ty čerky se sklidí, prosím. Thank you.
Děkujeme, děkujeme. Svatý Mikuláš pomůže, svaté Barboře přidat dál. Děkujeme, děkujeme dál, nechujte dál. Takhle. Je tu někdo, kdo si převezme dáreček? Určitě se někdo takový najde, kdo si převezme dárek. A nebo se bojí čertu, on to dáreče. Tak děkujeme souboru Tleskou pod vedením poněstovní Jany Krací. Děkujeme. Děkujeme.